se hýbe ten stůl. Ne, nehybejte se. Zápisu o průběhu jiného zasedání obce konaného dne 14. března 2020. Za 15. schválení prodeje pozemku parcelní číslo 750/80, který je oddělen z pozemku 750/50. Za 16. schválení směny části pozemků parcelní číslo 1014/3 a parcelní číslo 1017/5. KU se nezúplzně. Za 17. schválení přijetí dotace na projekt a výstavbu pantrekové dráhy Plzeňského kraje. Za 18. schválení výběrové řízení na výstavbu lesoparku. Za 19. schválení dodatku číslo 2 plánovací smlouvy uzavřené se společností Haneko v souvislosti s výstavbou v lokalitě pod Brchem. Za 20. schválení koupě pozemků 839/3, 839/4, 840/9 KU Zruč od společnosti Haneko. Schválení výpůjčky části pozemků 403/1 KU Senec za účel nadřízení Zboxu. 22. diskuze a závěr. Zeptám se, jestli zastupitelstvo schvaluje program jednání. Kdo je pro? Všichni, děkuji. Usnesení číslo 25 bylo schváleno.
včetně zprávy o výsledku přezkoumání. Závěrečný účet obce byl vyvěšen, zastupitelstvo byly seznámeny, byl prodiskutován o zastupitelstvu, byl předložen ke kontrole finančnímu výboru, který jej doporučil zastupitelstvu schválit. Má někdo nějakou připomínku? Nemá, děkuji. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje závěrečný účet obce, včetně zprávy o přezkoumání hospodaření za rok 2021, a to výrokem bez výhrad. Kdo je pro? Proti? Tři. Zdržel se někdo? Děkuji. Usnesení číslo 26 bylo schváleno. Účetní závěrka je obdobná, účetní závěrku ta vysí již od února. Zastupitelé si ji projížili, projednali, a takže finanční výbor navrhl, aby byla schválena s výrokem bez výhrad. V pořádku, děkuji, budeme hlasovat. Kdo je pro? Účetní závěrku, kdo je proti? Děkuji. Pak bych tady poslal kolovat výrok o schválení účetní závěrky bez výhrad, s výhradou a důvodně. Děkuji. Nejdáme výhradu písemně zapisovat. Víte? No, může. Tady jste podepsat, se můžeš sám. Jo, já to. To nám spíšte výsledně. Tak, dáme pokračovat. Bodem 7, to je schválení návrhu na poskytnutí mimořádné odměny odměn mimořádných nebo zvláště významných úkolů starostovi obce. Takže zastupitelstvo obce schvaluje poskytnutí mimořádné odměny starostovi obce ve výši dvojnásobku nejvyšší odměny náleželo za měsíc za mimořádnou a trvalou iniciativu při zajišťování a vyřizovací dotací pro obec, konkrétně zejména dotací na snížení energetické náročnosti běžného osvětlení, pořízení elektromobilu pro služby, doplnění vzorového fondu technické mapy, rekonstrukce dotace na skládku, dále za osobní a mimořádnou iniciativu při plnění úkolů proti šíření nákazy COVID, zejména při zajištění distribuce, desinfekce osobních ochranných pomůcek a realizaci opatření proti COVID-19, včetně podpory občanů formou zajišťování nákupu v počátku epidemie, dále za osobní činnost při odkytu péči a vrácení zatrvalých psů. Je to mimořádná změna za leta 2021 a 2022. Kdo je pro? Proti? Tři. Zdržel se jeden. Děkuji. Usnesení číslo 28 bylo schváleno. Jste se zdržel proti? Proti? Zdržel proti? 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 Tak proti tři. Já jsem se zdržel. Takže další bod je bod 7. To je odměna místostarostovi obce panu Vojtěchu Maříkovi zase za roky 2022. Návrh usnesení zní: zastupitelstvo obce schvaluje mimořádnou odměnu členovi zastupitelstva Vojtěchu Maříkovi vyšší dvojnásobku výše odměny za výkon zastávané funkce za měsíc, kterou stanoví zákon a prováděcí právní předpis, a to za aktivní podíl na řešení dopravy, kdy jdu konkrétně problematiky parkování v průmyslové zóny, kdy navrhl a podílel se na úpravě parkoviště a dál průmyslové zóny, včetně řešení opravy místa pro kontinerové stání, za, dále za aktivní podíl na řešení parkoviště u chaty Sluníčka pro průmyslovou zónu a dále za osobní činnost o víkendech při lodním průmyslu. Kdo je pro? Proti? Děkuji. Dále bod 8. Seznámení s odměnou za rok 2021-2022
Koza. Osobní iniciativy při péči o zeleň a životní prostředí v obci, zejména za aktivní činnost při zařizování nové výsadby, aktivní pomoci sázení stromů a její kontrole, vytipování nových kontejnerových stání a zajišťování dotací a výstavby alejí. Kdo je pro? Proti? Děkuji. 6 pro, proti 3, zdržela se 1. Bod 9. Seznámím vám s odůvodněním odměny za léta 2021 a 2022 paní Zděnce Liškové. Návrh usnesení zní. Zastupitelstvo obce schvaluje poskytnutí mimořádné odměny člence zastupitelstva Zděnce Liškové ve výši dvojnásobku výše odměny, kterou za výkony zastávané funkce jí stanoví za měsíc zákon prováděcí předpis, a to za aktivní přístup při řešení odkupu skautské klubovny a jejího převodu na obec, za mimořádnou činnost pro výchovu a volnou časovou péči o děti z obce a okolí, za mimořádné aktivity při pořádání kulturních a společenských akcí pro děti a za reprezentaci obce formou organizace charitativní činnosti Krvného fakulty nemocnice Plzeň. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Jedna. Děkuji. Bodu 10. To je odměna pro pana Petra Krále, takže návrh usnesení zní za roky 2021-2022. Schvaluje zastupitelstvo mimořádné odměnu členovi Petru Královi ve výši dvojnásobku maximální výše odměny, a to za aktivní pomoc při přípravě a realizaci významného projektu přístavby hasičské zbrojnice v Senci, za aktivní podporu podkladů pro změnu číslo 2 územního plánu a podporu při přípravách podkladů pro zadávací dokumentaci. Kdo je pro? Proti? 3. Jeden se zdržel. Bod 11. Známý vám s mimořádnou odměnou pro pana Vita Šolka za léta 2021-2022. Návrh usnesení zní. Zastupitelstvo obce schvaluje poskytnutí mimořádné odměny členovi zastupitelstva Vítu Šolkovi ve výši dvojnásobku maximální výše odměny, kterou za výkony zastávané funkce za měsíc stanoví zákon, a to za aktivní spolupráci s obecním úřadem spočívající v zajišťování právních konzultací pro pracovníky obecního úřadu a dále za osobní iniciativu při zajištění pořádku v obci, zejména za kontrolu a provádění pravidelného úkolu okolí kontejnerového stání do Hryny v Senci. Kdo je pro? Kdo je proti? Tří proti? Pro 7. Bodu 12, kdy se jedná o mimořádnou odměnu za léta 2021-2022 inženýru Václavu Svačkovi. Návrh usnesení zní. Zastupitelstvo obce schvaluje poskytnutí mimořádné odměny zastupitelstva obce Václavu Svačkovi ve výši dvojnásobku výše odměny, kterou za výkony zastávané funkce nebo souhrnu za výkony, jim stanoví zákon a prováděcí právní předpis, a to za iniciativu aktivní účast při realizaci projektu umístění reklamního poutače obce na kruhového objezdu při příjezdí do obce od Plzně, zejména za osobní činnost při zajištění návrhu řešení administrace k realizaci celého projektu. Kdo je pro? Proti? Děkuji. Přišel se. Bod 13, kdy se jedná o mimořádnou odměnu za léta 2021-2022 panu Michalu Horákovi. Návrh usnesení zní. Zastupitelstvo obce schvaluje poskytnutí mimořádné odměny panu Michalu Horákovi do výši dvojnásobku výše odměny, kterou za výkonně dostává funkce stanoví zákon na provádění právní předpis, to za osobní iniciativu při plnění úkolů obce při zajištění veřejného zdraví, konkrétně za zajištění a distribuci nedostatkových prostředků ochrany proti šíření nákazy COVID počátku epidemie pro občany a pro potřeby obce, zejména desinfekce a osobních
zajišťování prodeje vstupenek na kulturní akce. Kdo je pro? Proti? Tři. Dále máme bod 14. To jsou námitky zápisů ze 14. března 2022, které podal pan Trávníček. Ty námitky jsou prakticky totožné s námitkami, které podal pan krajský zastupitel Pek. Takže o těch jsme mluvili už tady, ale k tomu bych řekl teda k jednotlivým bodům pár věcí. Ty námitky jsou z části proti zápisu, z převážné části jsou to podněty k činnosti orgánů obce. K bodu 4 rozpočet obce schvaluje zastupitelstvo. K bodu 7 zápis zatěcuje přijaté usnesení o delegaci pana Kokošky na panu Kokošku v souladu s paragrafem 84. Pan Kokoška je samozřejmě seznámen s programem valné hromady společnosti vodárenské a kanalizační. V bodu 6, kdy se mluví o ČSAD, tak v zápisu, kdy jste si ho, pane Trávníček, přečet, je správně uvedeno, že se jedná o dotaci pro Plzeňský kraj. V bodu 7 a 8 tyto rozhodnutí není třeba, aby finanční ani kontrolní výbor se k ním vyjádřoval. Auditor provádí přezkoumání kraje obce a to je samozřejmě k dispozici. V bodu 16 o rozpočtu obce rozhoduje zastupitelstvo vždy na veřejné zasedání. V bodu 17 opět je zápis jasně uveden Plzeňský kraj jako příjemce dotace. Další body, jako je hospoda, rekonstrukce hospody, sálu, já si myslím, že už není třeba nic dodávat, protože záležitosti řeší na základě vašich podnětů. Kontrolní a dozorové orgány, policie, GIPS a další. Většina podnětů již byla odložena. Takže návrh usnesení bych navrhl, že zastupitelstvo obce projednalo námitky člena zastupitelstva obce Libora Trávnička k zasedání zastupitelstva obce dne 14.3.2022 a rozhodlo tak, že námitky nejsou důvodné a odmítají se. No, já nevím, ale tady si třeba vynechal v bodě 4 o rozdílu, teda přebytku rozhodoval místostarosta s účetní, si tady bez neře. No, on tam nerozhodoval místostarosta s účetní, on tam rozhodoval zastupitelstvo, protože byl návrh rozpočtu daný a po tom návrhu rozpočtu jsme rozhodovali my všichni. Ne, my jsme rozhodli o nějakém rozpočtu, ale to se má řešit vždycky na dalším veřejném zastupitelstvu, což bylo v dubnu. A teď už je to hrozně dlouho, ono to samozřejmě vystihlo. My jsme samozřejmě rozpočet hlasovali v březnu. No, jasně. A v dubnu bylo další zastupitelstvo, že jo? Takže my dáme písemnou důvodovou zprávu, účetní jako přílohu a jako firma má to je šílenost úplně, teď je to tady popsaný, my to zveřejníme, my to tady nemuseli zčíst, to dvě stránky, ale to zveřejníme. Jako o tom se opravdu nedá tady vystupovat. Dobře, tak dáváme hlasovat o návrhu usnesení, který jsem přečetl. Námitky jsou důvodné a odmítají se, kdo je pro. 7 proti, zdržel se, 1, děkuji. Takže dál máme bod 15. Jedná se o prodej pozemku parcelní číslo 750-80 v rozloze 12 metrů čtverečních, který je udělen z pozemku 750-57 v Kávu Zruč. Paní Jitce Popové, posudek na to byl vypracovaný v výši 7200 Kč. Návrh usnesení zní. Zastupitelstvo obce schvaluje prodej pozemku v parcelní číslo 750-80 v výměře 12 metrů čtverečních,
který je na základě geometrického plánu 1257/28/22 oddělen s pozemku 750/57 KH Zruč za kupní cenu 7200 KČ paní Jitce Popové, je ten druh 7345. Kdo je pro? Můžu ještě se zeptat, než začnete schvalovat? Prosím? Můžu se ještě zeptat, než začnete schvalovat? V diskuzi. No ale to už potom bude schválený. A co potom si dělám, co já jako občan si můžu? Jako občan můžete vystupovat v diskuzi. To jo, ale co vám potom uděláš, to bude schválený? Můžete dát protest. Na diskuzi, potom musím dát protest. Jako písemně. Záměr byl vyvěšený, vy jste se tomu nevyjádřil, záměr vysvěl tady toho prodeje. Já se právě chci zeptat. Od 10. června. Já se chci zeptat, když jsem se přicházela na plán zastupitelstva na internetu, co máte dneska probírat. Proč tam nebyly tyhle ty dokumenty, které tam visí tady na úřední desce, o jakou partii? Na internetu byla pozvánka a když tak můžeme mluvit diskuzi. K tomu bodu se vyjadřují zastupitelé. A zastupitelé jsou voleni občany. Přesně. A jsou to zástupci občanů. Takže když občan tomu má něco, co tomu chce říct, tak... Tak může říct v diskuzi. Procesně je to takhle. Mě nesmysl, že to schválat diskuzi, a to bylo diskutovat. Diskuzi dostanete slovo. Třeba to neschválí zastupitelé, já to nevím. Tak se nechám překvapit. Takže... Kdo je pro prodat 12 metrů čtverečních paní Jitce Popové? Proti? Zdržel se? Zdržel se jeden? Že to bylo 111, co paní chtěla. Nevěděl, zdržel se jeden. Já si myslím, co chtěla, to bylo slovo. Dále pokračujeme bodem 16. To je návrh směny pozemku 1017/7 výměře 20 metrů čtverečních, který je oddělen z pozemku 1017/5 za pozemek 1014/3 také 20 metrů čtverečních, který je oddělen 1014/1 K. Usenec z geometrického plánu 1380/14/22. Jedná se o plot, který je vedle tenisového kurtu, zastupitelé s tím byli seznámeni. A domluvili jsme se, že to změníme. Takže návrh usnesení zní. Zastupitelstvo obce schvaluje směnu pozemků s manželi Liburem Brusem a Lucí Brusovou, bytem Dlouhá Vejprnice, že obec nabude do svého vlastnictví parcelní pozemek 1017/7 od míře 20 metrů čtverečních. Kávu se nezuplně a manželé nabudou do svého vlastnictví pozemek o výměře 20 metrů čtverečních 1014/3 oddělený z pozemku 1014/1. Pozemky byly odděleny geometrickým plánem 1380/14/22. Změna bude uskutečněna bez finančního vyrovnání. Jedná se o to, že tam byl plot postavený a majitel to prodal, Brusovi to koupili a po zaměření zjistili, že tam 20 metrů čtverečních mají z našeho pozemku a mají poplacenou o 20 metrů níže svého uvězdu na sklidici. Kdo je pro toto usnesení? Všichni děkuji. Usnesení 38 bylo schváleno. Dále k bodu 17. Dostali jsme dotaci na zpracování projektové dokumentace a na výstavbu Patrikové dráhy výši 70 tisíc a 1 300 tisíc. Stará se o to místostarosta, momentálně je projekt a vyřizuje se stavební povolení. Návrh usnesení zní, zastupitelstvo obce schvaluje přijetí dotace 70 tisíc na zpracování projektové dokumentace a přijetí dotace 1 300 na její výstavbu od toho Plzeňského kraje. Pověřuje starostu podpise z poskytnutí investičních účelových dotazů. Dotazní dvě je pro. Kdo je proti? My jsme vůbec proti výstavbě té dráhy. Protože těm lidem to tam vadí. A uvědomte si, že jiný zelený pořádný plac v obci zaasfaltujete. Jak pak dopadli ty lidi, jak to měl místo starosta obýt, tak to se tomu vyjádřili. Tomu Kubíkové.
jak lidé zareagovali na, na pan Pětovou zprávu. Prosím vás, jak to je jako se vším? Někdo souhlasil, nikomu to nevadí a nikomu to vadilo. No. Takže samozřejmě všem se nezavděčíme, ale pokud je známo, tak se v současné době hledají další řešení v rámci obce. No. Takže není to definitivní rozhodnutí, že to, co bylo vybráno, takže bude. Když tady jezdili děti po lese a všude možně dejte, budeme v roce obce asfaltovat a nejsou toalety a není nic. Já můžu říct ze sebe, že já se dostupuju v mladší generaci, že mám malé děti, mám posledem, vím, že je vypředlně dobrý a že nemají konci starší, kde se vyřádit a prostě něco pro ně. Už je nebaví prvky, které jsou pro děti až do 5 let, kterých je tu přehršle. Potřebujeme vybudovat něco, kde se setkají a kde to bude bavit. Teď je o to nejstranné místo, o tom ještě jedné, ale je paradox, že starší populace se proti tomu brání, ale myslím si, že všichni jsou modulačení, takže to je věc názoru. Je to věc názoru. Na Šumavě to udělali způsobem, že tam jsou určitý nauční stezky, tam můžou děti jezdit po lese, my tady máme lesy všecko. Že vás národ to má lepší, co bys znal? Já vím, jenom, že tady je to o něčem jiným u nás, tady máme kolem dokola všechno možný. A proč budete asfaltovat, tam nejsou záchody, tam není nic, my jsme s těma lidma se tam bavili, tam je proti čůlat na barák, já se tím, že vy tady nejste proti tomu. Jo, ale dobře, spálili jste to. No tady se jedná o dotaci, tady se nejedná o výstavbu. No ne, my vůbec nejsme pro to, aby pan Trekulár dával pro celé vesnice. Kdy tam ten Trekulár dráhu jde? No, že jste předtím byli, ale to nebudeme rozebírat. My jsme byli proti tomu. Jedeme dál, budu 18. Bylo výběrové řízení na Lesopark, kde se přihlásilo 8 firm. Nejlevnější byla firma Mikrus za 3 miliony 437 a nejdražší byla firma Gabriel za 4 miliony 840. Takže byla vybrána firma Mikrus. Takže kdo je pro, aby zastupitelstvo, zastupitel obce schvaluje uzavření smlouvy ze společnosti Mikrus zahraniční služby IČO pro výstavbu lesoparku. Kdo je pro? Všichni? Děkuji. Pak v bodě 19 návrh dodatku plánovací smlouvě s firmou Haneko. S firmou Haneko bylo domluveno, že nám přispěje na čerpací stanici 30% skutečných nákladů. Skuteční náklady byly 5 962 390 Kč. Takže příspěvek žadatele je 1 788 717 Kč. Českých. Takže návrh usnesení je, že zastupitel obce schvaluje dodatek číslo 2 k plánovací smlouvě, uzavřené ze společnosti Haneko Stará cesta o příspěvku 1 788 717 Kč. Kdo je pro tento dodatek? Jsem tomu bude proti. No, musíme o tom diskutovat, že to je veřejné zasedání, tady to nejde o plánu. Já jenom chci říct, že tady ta plánovací smlouva byla uzavřena v podstatě protizákonně. Jestli si vzpomínáte, nás tady bylo 6, to tady sedíme, kteří byli proti této smlouvě a starosta to podepsal proti vůli zastupitelstva. Takže ta smlouva je neplatná, když každý dodatek, než pravdově, jako řekni to o to. Každá smlouva nebo dodatek smlouvy, který se udělá na něco, co neexistuje, je k ničemu. To je celý. Dobře, já můžu říct, že mám maily od zastupitelů, který se to v prázdninách 2018, to 6 zastupitelů schválilo. Ty se tady usmíváš, na placi to policie to prošetřila a schválila, odložila to. Takže není třeba o tom dál diskutovat. Policie řekla, že to není trestně právní, že to je správní věc. To, ale ne, že je to odloženo. Policii to zatím je odloženo. Máte to tady přímo. No, to ne, je to jiná cesta, ale není to trestně právní. Oni to neuznají za trestně právní, řekli, že to je správní věc. Nám tady jde o to, aby obec získala 1 700 000. Jestli vám ne, tak prosím. Ne, tady jde o to, že prostě lidi tady nemají vodu a tady se kvůli schvalují další a další satelity.
A my jsme přece tenkrát řekli, no to se, my se smějeme, tady jsme o tom tenkrát mluvili, že nejdřív tady bude voda, ale že budeme povolovat stavby. A vy akorát chcete povolovat další satelity, nám je úplně jedno, jestli ty lidi budou mít. Já si vlastně zkoušel územní plán. Ale to je s nějakým rozmyslem. Ano, ano, ale ale v té době, kdy se schvalovala plánovací smlouva, tak byla schválená protiprávně, že to nikdy zastupitelstvo neschválilo. Já to si tam jenom chtěl, aby se to oživil. Ne, to říkáš ty, já říkám, co to zastupitelstvo schválilo. Takže můžeme pokračovat dál, vlastně nemá to už se přijít. Už jste dodali k policii, tak já si myslím, že to stačí. Když tak budete dál. Dál bod 20, a to je odkup pozemků 839.3. 839.4 a 847.9 od společnosti Aneko, které jsou vlastně pod komunikacemi, pod chodníkama a pod zelení té lokality pod vrchem. Takže návrh usnesení zní: zastupitelstvo obce schvaluje koupi pozemku 839.3 o výměře 1561 metrů, 839.4 o výměře 549 metrů čtverečních, 840.9 o výměře 5723 metrů čtverečních za kupní cenu v celkové výši 78 330 Kč bez DPH. Kdo je pro odkup těchto pozemků? Já bych zase k tomu něco chtěl říct. My jsme vždycky přebírali pozemky za korunu a domluvili jsme se, že se nebude platit na ně osvětlení. Proč máme firmě Haneko za něco platit? Firma Haneko nám věnovala tyto peníze na výstavbu dětských hřišť v obci. To je v té plánovací smlouvě napsáno. Myslím, že ta plánovací smlouva je neplatná. To je neplatná. To by se to chápalo. To je zajímavé. Ale právě může pašte své slova. Já je vážím, velice. Pašte, už opravdu, ale pašte. Ale myslím, že se nevěděl. A se na vás ten člověk, co jste mě neustále napadá. To vás nenapadá. Já jenom bych to bylo. Ano, kdo je pro odkup těchto pozemků? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Usnesení 42 bylo schváleno. Další bod 21. Jedná se o výpůjčku části pozemku 403.1 v KU Senec v Plzně pro společnost zásilkovna. Jedná se o řízení ze boxu, které je u školy, protože je věčně plné, jsou tam dlouhé čekací lhůty, tak Vojta mluvil, že udělají ještě jeden ten boxer. No. Takže návrh usnesení zní, že si teda z toho obce schvaluje výpůjčku části pozemku na celém číslo 403.1 u Senec v Plzně, umění cirka o 3 metrů čtverečních, ten nákresu, který je přílohou společnosti zákselkovna SPO IČO 284.83.06 Praha 9 a to bude dne podpisu smlouvu na dobu neurčitou za účelem řízení Zboxu. Kdo je pro? Všichni, děkuji. Usnesení číslo 43 bylo schváleno. Bod 22, diskuze. Já začnu tady tím posledním. Jsem se chtěla zeptat, našla jsem územní plán, že má být územní, a já nechci říkat plán, územní studie na tu oblast Z7. Byla provedena územní studie? Ano. Ještě už je to rozpracované, že byla. To myslíte, to je o toho Haneka? No, v podstatě celá ta oblast Z7. Celou oblast je územní studie. A potom jsem se právě chtěla zeptat, proč nejsou i na stránkách vyvěšeny ty údaje, které máte tady na fyzicky na úřední desce, proč to není na stránkách u toho údaje pozvánky na zastupitelstvo? Proč to bude tam fyzicky? Pozvánku to není, ale ty nákresy tam samozřejmě vyvěšeny jsou. Jsou tam? Jistě. A kde? Když mi poradíte, já už se příště ptát nebudu, já se to jednou najdu a... Je to teda na úřední desce v sekci záměry prodej, pronajmout, změnit, koupit. Takže já musím z toho, co pro z toho zastupitelstva postupně po jednom je to sekci. Nešlo by to třeba, když je ta pozvánka rovnou ty plody tam být přiložený, když je máme elektronicky, aby ten člověk si to tam mohl rovnou najít a nemusel to takhle dohledávat.
Já se ptám jenom, že mi to přijde takový složitý. Ten záměr je tam vyvěšený třeba v pětnu. No, a pozvánka se dělá v polovině června. Takže tam budeme dabovat ty věci dvakrát. Ne, pořádku, já se to ptám. Já se to najdu. Takže jim psal dotaz, když tak pro obec, mýma. Jasně, ale to je zase dnes. Nebo stačilo by tam, že jsou dodatky, jsou v této části. Třeba u toho textu, který tam je, tak tam napsat, že dodatky jsou, tam na to místě. No příště by to asi na první školu. To je jenom taková technická. Tak já si bych se mohla zeptat k tomu 15. Tak paní Popová tam má oplocený vlastně už teda ten pozemek, ale i část pozemku 750/43 a to teda není předmětem toho prodeje. Ne. Takže si to oplatila jako neoprávněně, nebo? A budete to nějak řešit? Musíme to vyřešit, to záleží, jestli to vyřešíme pronájmem, nebo to dá pryč. Chodště. Vybetonovaný. Všechno nalepený k tomu domečku, k té vodárně tam. To na domluvě. Vidíme se tady nevysvědavit sousedů. Jako jsme se lidi ptali, že musí se na souhlas sousedů, když tady prodá, když šlo půl na soukrobě. Tak tady byla sousedka, paní Vrnovská. Já nevím, jestli byla za tebou. Nebyla. Tak to bylo, ty vidíš na vedle? Hodně. No, ona byla určitě sousedů, se ptá, jestli nejdou hodně nebo ne. A že právě paní Lidovská měla výhrady a tady jsme to potom na pracovní poradě nějakým způsobem vyřešili. Můžu se ptát výhrady jakého typu? No, výhrady, že by se tam špatně vyřídilo ty garáže, takže bude, že řeší odkup takového trojúhelníku i předně svým, aby se ta ulice zarovnala až do zádu. Jakým způsobem. Tady byla paní Popová má třeba 50 metrů čtvereční, paní Lidovská má třeba 30 a ještě vedle nebo 12, vedle ještě někdo tam má třeba 10. Takže oni s tím souhlasili, že když tu ulici zarovnáme, tak že se takhle více méně domluvili. Akorát potom se jenom přestaje moc udržbu toho domečku, co tam je, když ona se takhle nalepila, že to mohli hradit. Na to můžeme tak podej jako písemně protest nebo výhradu a můžeme jít tak odstranit, když to vadí někomu, když tam není problém. Buď se domluvíme formou toho pronájmu, nebo formou odstranění stavby, protože v nás tam to je fakt to, kolik máme obci víc, tak to budeme se předělat. No. Mně šlo o to jenom, jestli se teda schvaluje to správný, no? Protože jste si jo, schvaluje se toto u té vodárničky nebo u té studny, to není. Ne. Ten kousek. Děkuju. Já bych se chtěl zeptat pana Trávnička, který satelity prosadil pan starosta jako novou výstavbu proti vůli zastupitelstva, když pan Trávniček schválil územní plán, jak tady bylo řešeno. Proti vůli zastupitelstva je ten objekt, o který jsme se tady mluvili. To je satelit. Ano. To je řada baráků dole. A když jste schvaloval územní plán, tak jste o tom nevěděl. To je jedna věc, který hovořil o tom, že je to možné zastavět, ale něco jiného je plánovací smlouva, že teda se rozhodne, že se to zastaví teď a my jsme chtěli, teď se to zastaví, ale až bude voda a ta voda není tady. A ještě by mě zajímalo, jak se prosazuje proti vůli zastupitelstva jako z pozice starosti, jak se prosazuje proti vůli zastupitelstva? No my jsme to neschválili, v roce 2018 jsme to nikdy neschválili a on tu smlouvu podepsal. Já to je ta, jak pak to schválil vše zastupitelů Bejna. Já to nikdo neschválil nikdy, potom neexistuje nikdy žádný zápis. Máš maily, vážený pane Trávničku, mám maily. Ale maily nejsou zápis, rozhoduje zastupitelstvo. Na jednou maily to nerozhodujou, no. A ty si chtěl, že to rozhodoval maily. Ale no ne, maily jsou tak, že jde si tomu můžu vyjádřit, ale musíte rozhodnout zastupitelstvo. A to jste chodil v těch kopy, době, na ty zase nebyl. A jako můj rovnáče ohledně týhle lokality, kde já jenom nařídil velký podzemní vodoje. A by ten problém zvoru nebyl, že není to úplně jednostranně, jak tady hovoří pan Drávniček, nebo dárna jim nařídila podzemní vodojem v celé téhle lokalitě, tak, aby ta lokalita byla při nějakém výpadku vody skoro soběstačná. Takže tahle lokalita
jako ten vodovodní řad nezatíží téměř vůbec. Ale dojde, pokud dojde k nějakým problémům, tak má vlastní vodojem. No, ale to má 40 kubíků ten vodojem, to je to vlastně nějaké 2-3 dní, co pak hlavněte. Má se mu zde větší, od toho jsou specialistí na vodu. A ještě tyto rozhodují projekty, než to toho nerozhodují. Vysvětlit mým sousedom a našemu mladýmu, který mu obden se teče voda od patře. To je bez vody. Tak si nemáte na půjště bazény. Jo, tak má bohužel vodu zbytečně. Ale voda tady jde tě slušně, takže no, tak jak je. Nedramatizujte to. Tak to, jinak samozřejmě ta výstavba by proběhla bez plánovací smlouvy, což je možný pro zákon. Takže ta plánovací smlouva je obec do plus pro obec, a jinak to není doma. My nemůžeme zakázat výstavbu na místě, kde je k tomu určená z 90. let, protože by se obec mohla dostat do soudních sporů a mohla by přijít taky na mezinu velmi rychle, protože to je to zatím je zákon za 50 milionů a v soudních sporech potom jsme ty peníze mohli taky jednotlivým vyplácet z rozpočtu, což by obec bych to zlikvidoval. Takže to, co tady mluví pan Trávníček, je jedna věc, ale riziko, do kterého jsme se jako zastupitelé dostali, je druhá věc. A to, že by bylo, nebylo na nic, to už nezměníme. Takže asi tak. Pan Trávníček má ještě něco. No a já jsem se chtěl zeptat pana Kokočky, protože nás bude zastupovat na Vaku. A tak tady čtu v tom programu, který jsi říkal, že teda on má studovaný a bude jak bude hlasovat rozhodnutí o rozdělení zisku dosaženého za rok 2021. Jak se k tomu postavíš? My jsme to projednávali společně. To nemůžeš ty to projednávat, ty jsi ve střetu zájmu, chápeš to, ty jsi člen místo starostového. Já jsem delegovaný teda obcí, aby to stupovalo tady na tom úplně. Samozřejmě jsem to počet, ten program, co se tam jedná, všechno úplně si nepamatuju, ale vím, že tam byly nějaké hodné body, schvalování nových členů do správní rady. A ty jsi chtěl opět vědět co? Ještě, prosím tě, no. Rozdělení. Jak se bude hlasovat rozhodnutí o rozdělení zisku, protože dosaženého roce 2021. Jak bude naše obec prostřednictvím tebe hlasovat? To je celý. To je jednoduchý rozhlas. Já si řeknu, že my jsme se domluvali nebo v té diskuzi, že ten zisk by měl být ponechán ve společnosti VAK. Neměl by být ponechán dividenda obci. Protože společnost VAK vytváří nějaké rezervy a vytváří to proto, že my, když tady budujeme nějaký nový vodovodní řad, tak se na tom společnost VAK z větší části podílí s toho financování. A financování těchto věcí financuje VAK. Dobře. Takže to je asi. Rozdělení těch zisků je tam jsem se někde dočet, pokud bych to přičítal, rozpočtu na jednotlivé akcie vychází více 3 Kč na akci, pak se vyplácí. Ale je tam i zdůvodnění, který si určitě píše, ale proč je to vypláceno. Jo, já jenom mě zajímalo, jak za obec budeš hlasovat. Dostačí, já jsem spokojen. A to nenapadlo. A teď jsem si vzpomněla, ještě na jednu věc jsem se vás chtěla zeptat. Ohledně školství, nebo respektive naší školy, školky. Teďka šel náš malej do první třídy, vzalo se 47 dětí, když se avizovalo 54, ale nevím, jestli na to mělo váhu ukrajinské přijímačky, jestli se vzalo méně dětí, než se mohlo vzít, to vůbec netuším. Ale jde mi o to, že tam tady je pár lidí, co tady bydlí v jiných vesnicích, a jinak jsou to samý zručáci. A chtěla bych se zeptat, už v Plzni mají třídy od 22, maximálně 23 lidí. Kdyby se nabralo všechny 54 dětí, tak je ve třídě 25 dětí. A to jsou prostě většinou místní starou silnice. Ale co když furt povolujeme ty stavby, co se stane potom s těma dětma? Bude tam 25 dětí, 26 dětí, 30 dětí ve třídě? Nechtělo by to už přemýšlet takhle dopředu, když pořád povolujeme stavby, paráky, rodiny. Já jako mě osobně představám, že bude mít ve třídě 25 dětí, tam mu přijde strašně. Ale my jsme v situaci, kdy ten územní plán je takový 10 let a
my nemůžeme s územním plánem dělat. My ta plánovací smlouva je pro obec dobře, když kterákoliv lokalita se zaplání. Ale to ten rozvoj obce už byl rozhodnutý dál dopředu. To, ale to já přemýšlení nad tím, že by se mělo zamyslet nad tím, jestli co, jak to řešit v situaci, když nastane přeplněnost. Momentálně je připraven projekt na přístavbu spodního pavilonu. Je před dokončením, mělo by být patro na spodní pavilon. Což by mělo na chvilku, na jak dlouho nejsem schopný deklarovat, vyřešit kapacitu. A do budoucna se počítá s tím pozemkem zahradnictví, který nefunguje jako ta rezerva na přístavbu nového panáku nebo nového pavilonu. Ale zatím se přemýšlel o to, že by se ten prostor nějakým způsobem rekultivoval, ale nechal se, uvidíme, jak se to ještě vyjedná. Já nevím, jestli to máte právě spočítaný, rezervy jsou. Spočítaný s tím, kolik tady bude baráků, kolik asi tak hodně tady bude, kolik tady bude dětí. Ono, to nejde spočítat dlouhodobě, protože... Ale nějaký způsob. Tak většinou ty děti třeba chodí do Plzně, takže ne všichni, kteří se tady postaví na ráci, se chodí sem, jasně, samozřejmě, ale to nejde spočítat. To si jsou lidi, kteří sem vlastně umí, že tam je 10-11 chodí do Plzně do školy. Taky tam dá se spočítat. Jasně, to bude vždycky, ale to nejde přesně spočítat. Ne, jasně, ale nějaký plán, když to tam na zahradnictví, teda ve mně to teď stádiu, ta firma, co to měla mnohaky, tak už teda jedna smlouva ukončená, ale to předtím. Není smlouva ukončená, jednáme o ukončení smlouvy, ještě jsme se nedohodli. Jednáme co s tím, s ředitelem a trošičku, je to takové širší pojetí, jestli nám může... Firma má smlouvu na dobu určitou do roku 27, takže my se s ním musíme dohodnout. A pak to můžeme uvažit. S tím teda, že to bude provozovat, tak už to neprovozujou, to ukončit, ale uvidíme, že tam uděláme nějaký zelený prostor a nějak to rekultivujeme, je to fajn. Vybavuji. Znači? Ta lička u té knihovny, nevím, kdo to zařídil, ale myslím si, že to dobrý nápad teď na... Knihovnice to žádali. Jo, tak to bylo výborné. Tam přesně bych si představoval ještě nějakou lavičku, něco, aby se tam děti mohly kecnout a on ten sráz pro ně není. No jenom, že ty lavičky můžou být na srázu. To můžu být třeba. Nějakou aktivitu pro ty děti. Vy vymýšlíte pro ty děti, tak tam aby byla nějakou aktivitu pro ty děti. Vráha se nám to nevyjde, mám to říkáme. Tak nějaký ty cvičební stroje, já nevím. Tak my to zahradnictví. No to se tak pak zase to nebude rezerva pro školu, protože akce za 3 miliony a my pak za 10 let bouráme, to je trochu škoda. Jedná se o tom, jsou tam nějaký jednotlivý varianty, takže je na stole víc variant. Takže asi tak řeší se to na pracovních poradách, tady, na který dochází 8 zastupitelů pravidelně a je to v běhu. Já chtěl jenom říct, že je to super, že tam je ta lavička. Jo, ta lavička je dílem, nebo zaplatila i obec, ale nemysleli, že to mělo. Takže ještě někdo něco má. Ještě u té školky mi napadlo, mě zaujal článek pana Jána o parkovišti u školky. Tak kde by si ho představoval a jak by to vypadalo? Bylo by to jak jsou ty 3 třízy, tak ty ponechat a dozadu směrem jakoby vrejší křižovatce. Že otec dvou dětí, tak by to docela zajímá. A musím říct, že teda 3 roky tam vozím dceru a že bych jezdím od půl 8 do 8 a že by tam byl nějaký nervózní řidiči. Parkuje se tam možná jako tam, kde se nemá, to se parkuje v té ulici za rohem. Myslím, že zrovna vy tam máte spousty aut zaparkovaných. Tak možná, že by taky mohlo být dobrý, jako kdyby se chtěl něco udělat pro ty rodiče, třeba tam nemít 4 auta, ale třeba jenom 2. Já mám, že jenom, že to nevadí, ale parkují tam ty rodiče. Ráno. Myslím, že tam místo určitě jde. Ale musím říct, že jsou teda ohleduplný tím, že je to školka, tak... Je tam ten přijezdový Jezdí se tam dobře. No. Možná by to stalo za to se podívat se do Plzně, tam jsou nervózní rodiče. Myslím si, že u nás ne. Je škoda. Já řeším to, co je v obci, ne, Ale tady si myslím, že to je pohodně. Za nás rodiče 7.50 až 8, i nás tam ráno, ale tam už tam zase nikdo není. Chodíte pěšky, chodíte pěšky. 11.50, až 12 zase to, no a zase pak tam nic. Je tam pomalo, ale nejsou tam nervózní rodiče, který je tam nervózní. No jasně, ale dobře to spíte, takže za mě taky zbytečný parkoviště. A já ještě taky jenom jezdím každý den a můžu říct, když uděláme tu parkoviště, jak se tam je 5 rostlých příst, tak aby jsme je káceli, tak to bude 50 metrů od té školky. Můžu říkat, že všichni budou parkovat před tím a přízadom. Budou parkovat stejně, než aby zajeli na ty místě, takže bude to furt to samý, když do toho nadáme milion za přestavbu parkoviště. Takže ten nápad nebyl jako zlej myšlenka, ale nebylo to reálně, protože bohužel ty lidi nebudou parkovat 50 metrů od školky. No. A
my všichni, kdo tam jezdí, tak to diskutujeme. Jsem pokázala zelený. A já si chci zeptat na návsi, na ty odpadky, z ten určitěný odpad, tam je nějakou studii, jenom jak to vypadá. Jsme domluveni s architektem, že koncem července, začátkem srpna se zastaví, protože tam díky sítím, které jsou tam, tak to co navrch tam nešlo, takže připravuje něco jiného, aby jsme to tam ukázali. Kdyby tam byla aspoň možnost zaparkovat třeba jedno auto, že by tam ty lidi třeba zaparkovali, dost často třeba k nám přijde nějaká návštěva na hlavní silnici, nechci parkovat, tak vždycky parkuju tam u těch kotlinů, takže tam aspoň třeba bylo jedno. My teda máme, hlavní princip je tu hrůzu schovat. Jo, parkovací místa tam jsou, ale kde tam parkuje, když tam je automechanik a tam má takhle zaparkovat ty auta. Tak to je všechno, to je to, že automechanika má obci bojujeme stále. Já neříkám, no, ale že tam by bylo jedno místo, když třeba přijde někdo na nálet, když je let, nemohli dát ryby, tak tím jedno místo ještě jde. Na jednu stranu víte, že autorková dráha to bude zelené, vidíme na celý metr obrát a myslím si, že s tím musím souhlasit, že na té návěstí končí bude betonovat nějaký parkovací místo. Záměr je takový schovatý kontejner, protože to vypadá hodně. Já jenom, aby to nebylo schovaný tak, že potom nejde do těch hudice, aby to vyházeli a ty hudice přijde. Lidi by měli najet místo těch stávajících kontejnerů? A měly být do kuličky, aby jim měli vyvést. Takže to bude schovaný a bude tam jedno auto zaparkovaný, že by se to tam mělo dost skulturní. Časem. Je to něco jednoduché, jsou tam nějaký setting kabely a do toho se nesmí ani šťáhnout, aby se to nedal průšvih. Ještě jedno. Takže je to trošičku složitější, než se zdá. Do obecní.
Já jsem se ještě vzpomněl na jednu věc, jestli můžu z obecních novin, teda rádo bych takzvaný z obecních novin, zeptat se pana Trávnička, kdo ho podporoval v minulé volbě, s kým byl tady na billboardech. Jestli to náhodou nebyl ten samý starosta, o kterém tady píše, moment, jeho nějaký kolega, za to hledí v obci. Myslel jsem si, že Vejprnice, odkud pocházím, nic netrumfne, to jsem se pěkně mýlil. Nepodporoval vás náhodou starosta Vejprnic? Ne. Ne? Nebyl jste i focený s panem Kartíškem tady na billboardech? No, nepodporoval jste ho, nepodporoval jste ho, kdo byl poslanecký sněmovny před 4 lety. Takže jste se nechal nebo jste podporoval člověka, o kterém dneska píšete, že je to tam horší než to. To jsou vaše noviny. S vaším nákladem byste vydával. Nebo ne? To je jedno přece ne, pan Trávničko. Tak lidi nejsou hloupí, oni si to dají dohromady. Vydala místní organizace ODS. A? Strana aktivních občanů ve Zručí. A každý? Takže vy jste to nečet. Já jsem to čet. Tak se vás zeptám jinak, jaký máte názor teda na starostu Vejprnic, když jste ho podporoval do poslanecké sněmovny? Starosta Vejprnic je už politický šéf a nelíbí se mi, co teď dělá. Takže jste ho podporoval jenom? Tak jsem to s ním řešil, jako 14 dní na služby, ale hezky. Jo? Takže nebudete tady na billboardech zase? Asi nebude na billboardech. Ne, asi ne, určitě ne. Dobře, Jitka chtěla něco ještě. Prosím vás, já bych chtěla jenom tady doplnit ty dotazy, a to je jeden věc, co se týká školy. Chtěla bych skutečně ubezpečit, že pro naše občany je kapacita školy dostatečná a nehrozí, že by nějaké děti museli dojíždět někam jinam. Už jsme o tom hovořili minule, protože škola je v podstatě spádová pro naši obec a samozřejmě to, co bylo dřív, že sem dojížděli děti z Růstové, tak je situace v současné době trochu odlišná. Co se týká další výstavby, víte dobře, jaká je v současné době situace, takže asi nějaká masivní výstavba bude docela obtížná z hlediska dostupnosti finančních prostředků a počet nárůstu obyvatel u nás nestoupá tak rychle, protože přece jenom, co se týká rodiny domů, tak ty rodiny nejsou tak početné. Co se týká situace, která tady je, tak já vám můžu říct, že je mě z toho velice smutno. Jsem zastupitelkou mnoho let a situace v obci, nebo tak, jak se rozvíjela to, co se tady dělo a v souvislosti i se zpravodajem, tak mohu říct, že většina obyvatel asi je v naší, nebo předpokládám, že je v naší obci spokojená a snažíme se zajistit všechny jejich potřeby. Je mi smutno z toho, to, co se tady děje, protože v současné době končí naše volební čtvrté období a de facto 3 roky jsme spolupracovali a najednou poslední měsíce před volbami se tady prostě opozice trhla a některé věci, které už dávno odsouhlasily, tak v současné době napadají. Takže prostě situace je taková, jako je, jaká je. Bohužel společnost v mnoha věcech je rozpolcená, ale mě nejvíc vadí, že se nejde do důsledku, že se nikdo na nic nezeptá. V podstatě i co se týká zpravodaje, jeho historie, ale jakmile se prostě může najít nějaká záminka, tak se prostě kritizuje. Takže my tady dneska sedíme na veřejném zastupitelstvu, nevím, jestli bude poslední nebo nebude, takže předpokládám, že naši občané jsou obce, vesnice a že snad u většiny převládne zdravý selský rozum. Takže děkuji za pozornost. Ještě má někdo nějaký dotaz? Já bych chtěl naše spoluobčany pozvat na další akci, kterou tady mám naplánovanou. Na 17.9. tady bude výstava historických vozidel z celé České republiky přijedou. Tak jestli máte někdo zájem, bude to naplakátovaný, bude to prostě akce, kterou připravuji já osobně a nemá žádný politický podtext. To je škoda. Dělal jsem jich už 9 a nikdy to žádný politický protekt neměl. Ale kdo tady má nějaký papír poznámky, tak to by se mohl spíše před uchovouška to paní Lene. Dobře. Tak
Nevím, jestli mám já ještě dnes jeden dotaz. Když tady vidím pana krále Jana, tak bych se ho rád zeptal, jak se cítí, když jde domů a vidí souseda pana doktora Šorka, když on na generální inspekci bezpečnostních sborů pošle udání na pana jeho syna Víta Šorka a shodou okolností, když je pan Šourek zrovna v výslechu, tak přijde kolegyně za tou policajtkou a říká jí, máte tady dělatel. A kdo co čert nechtěl, pan král Jan tam volá a snaží se jí ovlivnit. Zajímavé se. Chcete k tomu něco říct? Já nevím, jak jsem na tyto informace přišel, já s tím nemám problém. Vy jste ho neposílal mail? No ano. A nevolal jste to? Ale volal. Oni volali taky mě. To je celý. To jsou takové ideální sousedské vztahy. Děkuji za odpověď. Takže máte zač? Já bych vám popřál příjemnou dovolenou. Hezký léto, nemusí být tak horký jako dnes. A buď se ještě potkáme jednou dovolen, anebo přijďte k volbám někoho volit. Děkuji, naschledanou.